Ahoj, vítám tě u videa na téma strach. Jsem Monika Sedláčková, koučka a lektorka terapeutického tance a pomáhám lidem na cestě k vnitřnímu klidu a spokojenosti v každodennosti. Pomáhám jim se zastavit, na chvíli utišit svoji mysl, najít v té tichosti svůj směr a vykročit jím, anebo pro sebe udělat přesně takovou změnu, realizovat takovou změnu, kterou právě potřebují. Jsou mi blízké přístupy, které kombinují práci s myslí a tělem, protože to nás vede do prožitku a ten si myslím, že je v dnešní době, která všechno dostáhne hlavou, velice osvěžující. A cílem mého dnešního videa je podívat se na téma strachu. Podívat se na něj nejdříve z toho obecného pohledu a nabídnout vám nějaké techniky, které mám vyzkoušené na sobě, které mi fungují a zároveň taky zareagovat na strachy, které se objevovaly na konferenci Rise and Shine a dát vám nějakou zpětnou vazbu, nějaké možnosti, co s těmi konkrétními strachy, které jste zmiňovali, dělat. Tak pusťme se do toho. Strach. Každý ho máme, každý ho známe. Co si představíš pod pojmem strach nebo jaké asociace ti naskakují? Možná, že bude víc těch negativních. A proto bych tady na úvod ráda vyzdvihla dobrou stránku našeho strachu, protože strach tady vždycky byl proto, aby nás ochraňoval, aby nás vlastně odvrátil od nějakého nebezpečí. Avšak postupem času se to nebezpečí nevždycky stalo už života ohrožující. Ten strach z medvěda vystřídal strach z šéfa, strach z neúspěchu, strach z vlastní nedokonalosti a tak dál. Ono historicky zatím vlastně může být ten strach ze smrti, protože dřív to, že jsme vlastně neudělali něco správně, mohlo znamenat to vyloučení z té smečky a vlastně potom tím pádem nepřežití v té divoké přírodě. Ale myslím, že v dnešní době už tohle úplně neplatí. A to, že třeba neuspějeme u zkoušky, znamená dobře, nějaký neúspěch, ale není to života ohrožující. Takže vlastně ty scénáře už nejsou vždy tak tragické. Amygdala. To je část mozku, která je zodpovědná za naše emoce. Zejména emoce vzteku, emoce strachu. Je to ta starší část mozku, která řídí ty tři známé reakce, jako je boj, útěk a nebo zamrznutí. Naštěstí máme ale i novější část našeho mozku a tím je prefrontální kortex, díky kterému my můžeme tady ty reakce, ty emoční, které jsou samozřejmě rychlejší, jo, jsou to ty prvotní, ale my je můžeme díky tomu prefrontálnímu kortexu řídit a vlastně tam vpravit trochu té racionality a říct si stop. Tady já už se nechci nechat ovládat mýma emocema. Máme tuhle schopnost na rozdíl od dětí, už plně vyvinutou. Děti jí, když jsou malinký, nemají ještě vyvinutou a proto ty emoce s nima tak cloumají, proto s nima tak mávají, protože oni tam nemají tu schopnost té seberegulace. My ji ale máme. A teď se právě podíváme na to, jak. Určitě to není tak jednoduché naplnit to proroctví věty neboj se. Jo, to je hodně plochá věta, hodně povrchní. A u práce se strachem jde o vědomou práci, jde o trénink. Jo, je to práce s myslí, je to práce s tělem a určitě po sobě nemůžeme chtít ze vteřiny na vteřinu, když nám někdo řekne neboj se, se přestat bát. To prostě nejde. A ta cesta je taková, že první krok je o tom si uvědomit tu danou emoci. Uvědomit si, aha, teď mi není dobře, teď já cítím něco. Co to je? Dobře, když to bude zrovna strach, tak už jsem udělala ten první krok. Zastavím se a uvědomím si, že teď se bojím. A pak ta cesta může dál pokračovat, ještě si to povíme. Jo, ale ten druhý krok je,
že si právě řeknu to pomyslné stop. Stop, já už se nenechám ovládat v tuhle chvíli tím strachem. Stop, já pluji do bezpečného přístavu. Ten bezpečný přístav je pro mě vlastně způsob, jak teď já naložím s tím strachem. A ještě než vám tady nabídnu nějaké techniky, tak jako coach se vždycky ptám a zeptejte se i sami sebe, co už vám při práci se strachem funguje. Co už jste kdy použili? Podívejte se zpátky do vaší minulosti, kdy byla nějaká situace třeba podobná tomu, co teďko zažíváte, a zeptejte se sami sebe, vzpomeňte si na to, co jste použili. Protože každý z nás už máme nějaké svoje způsoby. A vždycky je dobrý nejdřív oprášit ty naše, protože to jsou ty, co nám nejvíc fungují. A pak, když už vyčerpáme ty naše zásoby, tak se jít dívat do těch zásob dál. Takže ještě než si poslechnete ty moje, chvilku si to video klidně zastavte a zeptejte se sami sebe, co vám už doposud fungovalo při práci se strachem. Tak a teď půjdeme k těm mým nabídkám. Jak už jsem říkala, kombinuji ty tělesné a ty racionální techniky. Začnu těmi tělesnými, protože ty jsou často ty, které můžou pro nás být tou skvělou první pomocí. Možná jste už slyšeli termín zakořenění se. Je to úplně jednoduchá záležitost, kdy si věnujete minutu, dvě, zastavíte se a zavnímáte si svůj dech a společně s tím dechem postupně vedete tu pozornost hlavy níž a níž až do vašich chodidel a začnete si vizualizovat kořínky, které prorůstají tou zemí, na které zrovna jste, čeho se dotýkáte, jak to prorůstá všemi těmi vrstvami a jak se postupně ukotvujete a zakořenujete. A můžete si vlastně zavnímat tu oporu té země. Jo, tam se s tím dá pracovat ještě mnohem hloubš. A já brzo budu dávat takovouhle meditaci na svůj web, takže se pak určitě můžete podívat, sledovat to. Ale tohle je opravdu skvělá technika, jak se dostat rychle z hlavy do těla. A pokud jste někdy v takovém strachu, který až už začíná být jako panický, je nepříjemný, cítíte to všude ve vašem těle i v hlavě, tak co můžete udělat jako ještě takovou intenzivnější variantu tady toho zakořenění je, že si lehnete na zem. Jednoduše, pokud můžete teď a tady si lehnete na zem a zavnímáte si tu silnou oporu té země. Protože země je tady vždycky. Vždycky se o ní můžeme opřít, vždycky si můžeme nabraznit tu sílu a vždycky můžeme i odevzdat to, co nás tíží. Tak, uzemnění, ukotvení. První technika tělová, kterou pro sebe můžete při práci se strachem udělat. Druhá je malinko pokročilejší. Ale i tak si myslím, že ji může zvládnout každý a že to stojí za zkoušku, za experiment. A já ji nazývám taková hra na divadlo. Představte si, že jste v nějakém divadle, kde se vlastně vyjadřuje jenom expresivně a kde máte divákům ukázat tělem, co právě cítíte. Pozvěte si do těla tu emoci, kam vás to povede, tam jděte. Cokoliv v tu chvíli pro sebe potřebujete udělat, udělejte. A až budete mít pocit, že jste to vyjádření vyčerpali, že už to jakýmsi způsobem prošlo, že se to blíží ke konci, tak se můžete zeptat, jak by se to tělo z toho dostalo. Jak by vás z toho dostalo. A zkuste být čistě pozorovateli impulzu vlastního těla a nechat se vést, protože to tělo je moudré a vždycky nás někam dovede. Není možné, aby jsme zůstali po tomhle cvičení tam, kde jsme začali. Můžete u toho třeba vnímat nebo pozorovat i nějaké obrazy, asociace, které vám naskakují. Tohle všechno si po skončení můžete i zkusit namalovat na papír nebo napsat, co se vám to ukázalo, co tam bylo za symboly, nějaké jedno slovo, které si z toho odnášíte. A ten princip je
poznat vlastně nějaký další způsob, jak se z toho můžete dostat. Protože to tělo nám přinese to, že třeba v té emoci nemusíme být tak dlouho a najednou se tím pohybem, tím, kam nás zavede, tak osvěžíme, že můžeme jít zase tím dnem dál. Tak a teď teda přejdeme k těm racionálním způsobům. Dala jsem vám teda dva typy, jak můžete jít na strach tělem. A teď, aby jsme neopomněli i tu mysl, tak tady to může začít takovým rozhovorem sama se sebou. Základní otázka. Čeho se bojím? Z čeho já mám ten strach? A podívat se na ty domněnky, které tam nasedají. Jsou všechny reálné? Můžou se všechny naplnit? Je to oprávněný strach? Tady já ráda používám techniku, která se jmenuje nůžky, kdy se sama zeptám, aha, tak co je ten nejhorší scénář, co je to nejhoršího, co se může stát? A naopak, co je to nejlepší, co se může stát? Vykreslím si tady obě dvě ty cesty, ty možné scénáře těchto dvou možností. A pak jdu do té situace a podívám se na to, jaká byla realita, jo? Kde byla ve výsledku ta pravda, jak moc se tyhle dva scénáře naplnily. Je to taky takový zajímavý experiment. Podívat se na to, co nejhoršího se může stát a co nejlepšího se může stát. A tahle otázka, co nejhoršího se může stát, je taky skvělý odkrývač toho, čeho se fakt bojíme a na co je třeba dobré se připravit. Jo, já jsem takhle měla třeba strach ze svého prvního zoomového tanečního setkání. A když jsem se zeptala, co nejhoršího se může stát, nebo čeho se vlastně bojím, tak jsem zjistila, že jsem se bála těch technických věcí, jo, že nebude fungovat zvuk, že nebude dobře mě slyšet zároveň s hudbou a tak dál. A tak mě to vlastně pomohlo se na to ještě líp připravit. Protože další otázka, kterou si můžeme dát, je dobře, a co můžeš udělat za kroky, aby se ten tvůj strach alespoň trochu snížil. A pro mě to byla určitě ta zkouška té techniky. Takže jsem šla, s manželem jsme to všechno vyzkoušeli a hned ten strach byl nižší. Takže když já si ho pojmenuju, když vím, čeho se bojím, co je pro mě ten nejhorší scénář, tak můžu předem něco udělat. A zároveň přecházím k tomu, že ta technika nůžky se nás ptá i na ten nejlepší scénář. A je taky úlevný si tam na chvíli vpravit ten hezký obraz toho, když se to povede. Protože nás často svazujou vlastně, co je ten strach. Ten strach je reakce na ty obrazy, které máme v hlavě. A hlavou, nebo na to, co máme v hlavě, reagujeme i tělem. Takže my to můžeme vlastně naopak z té hlavy proměnit naše prožívání v těle, že si vizualizujeme ten nejlepší scénář. Vemte si teď nějakou situaci, které se bojíte a představte si, že se povedla úplně v tom nejlepším světle. Všechno je tak, jak jste chtěli, všechno proběhlo hezky. Jo? Co tam děláte, jak se cítíte, jak se tam pohybujete, co je kolem vás, co slyšíte, vidíte. Můžete si ještě po tomhle videu klidně ten obraz vykreslit do sebe menších detailů a nechat se na chvíli uklidnit tím touto představou. A pak si tyhle dvě varianty porovnejte s tou realitou, jak to vlastně dopadlo. Mnohdy to totiž není tak děsný, jak si myslíme. A poslední racionální otázka, kterou vám zde chci nabídnout, je, říká se tomu v koučování ďáblův advokát. Tuhle otázku my vlastně ověříme, jestli vůbec tou cestou, které se bojíme, máme jít. Jo, jaká je vlastně naše motivace? A ta otázka zní, co by se stalo, když se na to vykašleš? Když já bych si měla zodpovědět na tuhle otázku třeba v kontextu toho zoomového tanečního setkání, tak bych zjistila, že se na to ale vlastně vykašlat nechci. Že se na to těším, že to chci udělat, že to nechci vzdát.
A hned bych si vzpomněla na to, co je vlastně ta moje motivace, proč to dělám, co je ten smysl, co mi to přinese, co to přinese ostatním. A nebo naopak můžu zjistit, když se na to vykašlu, mě vlastně bude líp. Já to tolik nechci, nepotřebuju, nebo není ten správný čas. Takže zase ten strach je pro nás vlastně taková možnost, jak objevit spousta věcí, poznat sami sebe, jak se lépe připravit a jak zjistit, co chceme a co možná ne. Tak, to jsme si řekli, jak pracovat se strachem na úrovni těla, na úrovni mysli. A ještě taková třešnička na dortu, je tady možnost pracovat se strachem na úrovni smyslu. A mnohdy jde totiž o to, tu naší cestičku, tu naší dráhu mezi určitými neurony překlenout jinam, dát tomu výhybku. A mně, když bylo nejhůř, tak jsem zvala do hry i vůně. Ať už máte doma jakékoliv vůně, třeba esenciální oleje nebo různé tyčinky, vykuřovadla, nevím co všechno, tak je to o tom si to zapálit nebo otevřít tu lahvičku a vlastně na chvilku se zastavit a dát té mysli jiný směr. Dát té mysli možnost se soustředit chvíli na něco jiného. Tady si můžete udělat takový menší rituál, jo? Spojit si tu vůni třeba s nějakou afirmací, s nějakou mantrou, s nějakou větou. Já jsem třeba jeden čas hodně používala tady to cedrové dřevo, které je na odvahu. A k tomu, vždycky, když jsem si přičichla, tak jsem si říkala větu například jdu s odvahou, jdu do nových situací s odvahou. A to byla pro mě taková rychlá, příjemná výhybka. Tak tímhle bych uzavřela ty možnosti, jak obecně na strachy, skrz tělo, skrz smysl, skrz smysly. Tak a teď konkrétně k těm strachům, které se objevovaly v rámci konference Rise and Shine. První, který jsem zavnímala, o kterém se hovořilo, byl strach ze samoty. Já mám taky zkušenost s cestováním a tady s tím pocitem samoty. První moje zkušenost byla roční pobyt v Anglii, kam jsem se odstěhovala po střední škole a zažívala jsem vlastně, zpětně si uvědomuji, jak jsem si prošla všemi těmi fázemi kulturního šoku, které patří k tomu, když se někam do cizí země nastěhujeme a máme tam nějakou dobu žít. A proto bych tady ty fáze ráda zmínila, abyste o nich věděli, abyste dokázali vlastně díky tomu vědomí těch fází, potom, když tam na tom místě budete k sobě přistupovat s nějakým víc přijímajícím a laskavějším přístupem. Protože to, co tam zažíváte, vlastně je normální. Jo, ono, ty fáze jich několik. Když přijedete, je tam takové to nadšení, kdy vlastně povrchem vnímáte tu danou kulturu, tu zemi, je to pro vás nové a jste tam jako takový vnější pozorovatel a užíváte si všechny ty nové obrazy. Pak ale právě přichází ta fáze toho, té frustrace, nějakého vystřízlivění, ve které se můžete hodně dostat do těch pocitů, toho smutku, samoty, jo, takového prázdna. A tady v té fáze si člověk začíná víc uvědomovat tu skutečnější podobu těch věcí. Nebo setkáváte se i s tím neporozuměním, že za prvý jazyková bariéra, za druhý nějaké kulturní odlišnosti, začínáte tam vlastně kritizovat, odsuzovat. Zdá se vám, že jsou tam prostě věci špatně a není vám v tom dobře. Tak to je ta druhá fáze, v který, když třeba budete, tak se můžete uklidnit už jenom tím, že je to fáze, ono to přejde. A po této fáze právě většinou nastává obrat. Ty fáze jsou různě dlouhé. Jo, já myslím, že u mě to bylo otázka měsíců, otázka týdnů, ale taky i tím, že to bylo blízko, že to bylo Evropa, jo, možná když se stěhujete do třetích zemí nebo někam daleko, tak to může být delší. Ale po fázi frustrace přichází a většinou vždycky přijde. Pokud neodjedete v té frustraci, pokud vydržíte, tak přijde fáze obratu. A tam se dostáváte hlouběji, začínáte vlastně chápat,
ty odlišnosti a vlastně zažíváte už nějakou zlatou střední cestu. Vy jste byli v tom extrému toho úžasu, v extrému té frustrace a teď jste někde uprostřed. A už se začíná objevovat to první pochopení, ty první úspěchy. Jo, najednou zjišťujete, že něco funguje. Začínáte mít nějaké hlubší nebo nějaké už méně povrchní vztahy. Objevujete ty místa víc do hloubky a začíná prostě ten obrat. No a po obratu zcela přirozeně se přechází do přizpůsobení, kdy vy se dostáváte vlastně do toho funkčního čím dál tím víc. Zjišťujete, že se dají ty věci dělat i různýma způsobama, že vlastně se to nemusí všechno být stejné jako u vás v té vaší zemi a celkově se přizpůsobujete. V téhle fázi přizpůsobení už zůstáváte taky dlouho podle toho, jestli se blíží konec vašeho pobytu, nebo jestli jste se tam rozhodli zůstat déle, možná na pořád. No a po téhle fáze, pokud se teda vracíte, tak nastává fáze nějakého návratu, kdy vy se těšíte, myslíte si, že věci budou jako byly, a zjistíte, že i vlastně ten návrat může být svým způsobem nějakou dobu frustrující a trvá různě dlouho, než se zase přizpůsobíte tady, v té svojí zemi. Tak to jenom k té samotě. Kdyby vás přepadla, takže si můžete říct, že to je jenom nějaká fáze. A že zase přijde slunce. Druhá věc, co mi hodně pomáhala, je vrátit se vlastně k tomu smyslu toho, proč tam jsem a zvědomit si ty důvody, které mě do té dané země přivedly a které mě můžou pomoct vlastně vydržet nebo nastartovat tu motivaci, když budu v té frustraci to zvládnout, to tím nějak projít. Protože co byl ten můj důvod, že jsem přijela do té země? Co je ta moje vize? Co mi to přinese? Co jsou ty benefity toho, když to nevzdám a vydržím tam. Jo? Takže vědět tu svoji vizi, klidně si můžete udělat i takovou nějakou vision board, nějaký papír, tam si napsat, proč tam jste a mít to na očích. Udělat si takovou kotvu pro sebe. No a třetí věc, kterou bych na tu samotu chtěla doporučit, je, když jste v téhle fázi nebo v té emoci, tak co je to nejmenšího, ten pidi mini krůček, co pro sebe dneska, aby mi bylo malinko líp, protože já jsem to stejskání zažila ohromný, co pro sebe můžu udělat. Můžu jít do supermarketu, koupit si plyšáka, jo? Nebo si můžu nějak jinak zútulnit ten pokoj třeba, v kterým jsem, cokoliv, co vás napadne, ten malinký nejmenší krůček, který ten den pro sebe můžete udělat. Další druh strachu, který se nám objevoval v rámci konference, byl strach z jazykové bariéry. Tady opět budu apelovat na to, být k sobě laskavý, nechtít všechno po sobě hned a přistupovat k sobě s tím vědomím, že tohle je taky fáze. Trvá měsíc až dva, než se nějak přizpůsobím, začnu umět fungovat v tom daném jazyce. A zase se tady můžu zaměřit na to důležité, co pro sebe můžu udělat, aby ten strach z té bariéry nebo ten nekomfort byl malinko menší. Já, když jsem třeba byla v Mexiku, tak jsem si k sobě vzala holčinu, která uměla i španělsky, anglicky a byla takový můj překladatel. Všude jsem ji táhla sebou, cokoliv jsem potřebovala vyřídit, domluvila jsem se s ní, že tady bude v tomhle ohledu pro mě, že je to pro mě moc důležitý. Takže vy si můžete takovýhle můstek, takovýho pomocníka taky najít. Co to bude? Jo? Co bude ten krůček, který vám malinko pomůže? Budete mít u sebe pořád telefon s Google překladačem nebo budete mít u sebe napsané nějaké důležité věty nebo si napíšete větu, je to fáze, jsem k sobě laskavá. Jo? Zase vymyslete si, udělejte pro sebe ten nejmenší krůček, aby vám tomhle bylo líp. Pak tam byl strach z nových výzev. To je velký. Ten strach může skrývat spousta dalších věcí. Proč se toho bojím? Ale zase jako první pomoc může tady být užitečný se
dostat do těla. Vlastně před jakoukoliv důležitou situací, výzvou, nám může pomoct se začít, já tomu říkám, cítit. Jo? Jak už jsem mluvila o tom uzemnění, tak vy se můžete uzemnit. A nebo si můžu pomoct jakoukoliv nějakou pozicí, která mě dostane z takového toho strachu, z toho zděšení do třeba pozice vítěze. Jo? Všimněte si, co to s váma udělá a s vaším strachem, když se na chvíli stoupnete do pozice vítěze. Natáhnete ruce nahoru, vizualizujete si ten úspěch a chvíli v tom buďte a prožijte si to. Pozorujte, co to udělá s vaší myslí. A takhle osvěžení běžte do té výzvy, běžte. Takhle to můžete jednoduše proměnit. A co se týká strachu z nových výzev, tak vy můžete i posílit vaše sebevědomí tak, že si zase vzpomenete, co se vám v minulosti podobného podařilo. Vzpomenete se na nějaký váš úspěch. Jaké výzvy jste překonali? Díky čemu? Jak? A co teď v téhle výzvě můžete z toho zopakovat? A poslední byl strach z vycestování. Opět, základní otázka. Čeho se bojím? Takhle konkrétně u mě, já jsem jela do Mexika jako dobrovolník vedoucí workcampu a ten čas, tam zrovna byly dost velké drogové nepokoje. A první, co mi nasedlo, bylo, já se bojím, co když se mi tam něco stane. A samozřejmě to byl strach úplně stejný všech mých příbuzných. Jo? Ale pak jsem se právě pídila potom, je to opravdu tak na tom místě, kam jedu, jak si myslím? Je to tak, jak to malujou zprávy v televizi, nebo ta realita může být i trochu jiná? A zjišťovala jsem si ty informace a ty informace mě velmi uklidnily. A zároveň mi tenhle strach pomohl se i dobře připravit. Na závěr bych ráda řekla, že to, že se bojíme, je úplně normální. Nebojte se vašeho strachu. Je to náš přízněnec, je to náš kamarád a navíc, když ho budeme sdílet, ostatním pomůžeme i jim v tom pocitu, že v tom nejsou sami, že v tom my nejsme sami a že každý se něčeho bojíme. A já své dceři vždycky říkám, že odvážný není ten, který nemá strach, ale odvážný je ten, který s tím strachem jde něco dělat, který ho jde překonat. Takže vám držím palce při překonávání vašich strachů a moc vám přeju, aby vás posouvali a abyste díky ním rostli. A pokud byste cítili, že váš strach potřebujete, nebo cokoliv jiného potřebujete zpracovat a probrat individuálně, tak je vždycky možné se mi ozvat a napsat třeba přes Messenger na Facebooku nebo přes e-mail, který mám na stránkách a domluvit si se mnou individuální konzultaci.